Zdravíčko, opět jsem zde z NC Boxu a začneme, nebo ne vlastně, já jsem zapomněl můj standardní začátek. V minulém díle jsme byli u Tuláka a tam 1100 metrů daleko. A získal jsem inspiraci na různé věci, které chci vyzkoušet, ale nejprve bych vás seznámil s novinkami. Tady zmizelo vše, já se tam přesunu, ať vstoupíme do systému standardním vstupem žebříkovým. Tady teda původně byly ty bedny a postel a taková základna, takže jsem to trošku rozšířil, jenom tak zatím narychlo. Takže tady je teď nová místnost. Tady jsme viděli naposledy pec, tady se nic moc nového nezměnilo, přesunul jsem bednu se šablonkami, tady jsem si umístil krafťák a pec. Jasně, skladiště, už mám hodně koblu a hodně uhlí, takže mám nahromadě. Tady jsou suroviny typu orečka a tak dále, docela našel jsem už 9 diamantů. Sbírám i jelorit, uranium a takovéhle věci. Kvarc docela přibývá, ale k tomu se dostaneme až za dlouho asi. Dívám se, že ironu už mám stek a něco. To se hodí, to je pěkné. Tak, tady jsou pak ještě další věci a další a další. Tady jsou stavební bloky. Tady z tohohle bloku můžete soudit, že už jsem našel dungeon nějaký. To si všechno ukážeme. Střelný prach mám jeden, se dívám dobře. Tak, tady jsem si rozvěsil sušáky na jídlo a prokopal jsem si tu cestu, že vlastně vchod bude odsud z pevniny, ze špičky toho poloostrova, vidíte na mapě. Tam je ta původní, tady jsem začínal tento díl. Takže tady je teď vstup. A dále, co jsem provozoval, že jsem zkoumal ten opuštěný důl. Tady jsem si kolem pavoučího spawneru vykopal už pomyslnou místnost, 4 kostky na všechny strany pro případný spawner, kdybych je chtěl něco s nimi sbírat. A začal jsem procházet, tady ještě tohle tu nemá být, začal jsem procházet ten důl, všechny takové pod stropem kostky jsem ukopal, všechny ty dřevěné výstuhy jsem skopal, tady ještě jsou, jo, tady ty koleje jsem sebral všude, všechny pavučiny, všechno, prostě čistím to do čista a osvětluji. Díky tomu, že jsem nazbíral hodně pavučin, tak s ní bylo spousta vláken a mohl jsem si vyrobit i backpacky, které zůstaly standardní, miner's backpack, nebo myslím si, že jsou standardní, protože nejsou těžké, miner's backpack a digger's backpack, pokud neznáte, tak to jsou, tam jsou normálně uvnitř 15 slotů, vypadá to jako čestka v zásadě, tak co to chci, takhle, ne, jak to, jo, vypadá to jako čestka a automaticky, když to mám v inventáři, tak do miner's backpacku se shromažďují orečka a do digger's backpacku se shromažďují takové ty stavební bloky typu cobblestone a štěrk a takové věci, takže to nezabírá inventář. Vycraftil jsem si to už asi minule, knepsek, spacák už taky byl minulé, nůžky, všechno, nosím sebou stolík a kus bronzu, abych si mohl případně opravit to nářadí. Udělal jsem si ještě taky white backpack, ten je momentálně prázdný, další, abych měl ještě větší úložný prostor, taky je jednoduchý, dělá se z takovýchhle věcí a ty se dělají, jo, jenom tyčka a spousta vláken, takže jsem z těch pavučin právě tohle všechno získal. Případně by šli získat z té pavoučí, kdybych si udělal farmu na pavouky, tak z toho bude taky spousta vláken. A udělal jsem si fluid tank z Ender.io. Recept opět v pohodě, nemá to, myslím, stížené nic, akorát ten... Aha, to šlo vyčizlovat, já jsem... Ne, normální sklo, jasně. Jo, sklo, železo, v pohodě. Má kapacitu 16 bakitů, což se docela hodí, a kbelík na lávu. Pak vám ještě ukážu, já jsem objel trhlinu, i tady vlastně v tom dole jsem chodil a postupně, když jsem někde našel lávu, tak jsem ji sbíral do tohohle tanku, protože záměr byl, že si někde udělám portál do Nedru,
A jelikož jsem nevěděl, jak se dostat k obsidiánu, protože nemám mining level obsidián nástroje, abych mohl vytěžit obsidián, tak jsem si říkal, že si to odliju takové to na místě, když se odlívá voda plus, jo, plus láva a uděláte si portál vlastně na místě, že ho odlijete. To byl původní záměr. Při té příležitosti jsem zjistil, Tulák říkal, že už to tam je dávno, že ten tank má docela šílené GUI, nějaké vstupy a výstupy a má tu IO, takže mu půjde nastavit zřejmě směry, na kterých má jo, pull push vpouštět a vypouštět, takže vlastně může automaticky vypouštět, předpokládám, takže to se bude hodit, void mod asi nechci, protože tady je void slot, takže do něho se asi dají vylívat věci, nevím, to jsem ještě neskoumal a reaguje to na redstone dokonce. Dá se to vykopat a nestratí se z toho, takže velmi šikovný, přenosný 16 bucketový, bucketová cisternička, nádržka. Tak, takže tady jsem to všecko teda začal čistit. Tady se dá jít dále, tady ještě to není dočištěné, jak se dívám pořádně. A čistím. A je tu trhlina, do které jsem se dostal už i jinudy, to si pak ukážeme. Takže jdu najít, už se tu zas trochu neorientuju, tady se dá jít dolů a tam to nikam nevede extra, pokud vím. Jo, tak ještě nevytěženo. Z toho jinak je docela dost dřeva, jsem takhle získal z těch výstuží, které jsem všude zbalil. Tady ještě zapomenu, tady jsem to nevytěžil, tady to schválně ty kole, abych viděl, že tu ještě mám jít. Pavučiny a tak dále a někde tady asi, že trefím, ne, netrefím, to je slepé, tam je pavouk, doufám, že nejedovatý, když tam je nějak moc těch, že by tam byli, no fakt, tam bude další spawner asi, fíha, no fakt, ty bláho, tak to čumím, tak tady hned za rohem, tak si nějaké vlákna aspoň nazbírám. No, přesně tak, už jsem to chtěl říct, že budou bez tak za rohem, že tam to není osvětlené a oni teplo, že se kdekoliv je tma, vlastně spawnujou. Kde vás tu víc? Ježíš. Do toho slime a nějaký kostěj, tak to máme hned akční. Jak se zdá, ani tam nebudu chodit zatím, na mapě je vidím. Ale kam já jsem to teda původně chtěl jít? Tady někde musím trefit. Jo, už vím, úplně zpátky. Jasně. Zpátky k pavoukům, tady nahoru. Šup, šup. A tady dolů. Tak. Tady jsem to ještě nevybral pořádně, i když vlastně asi jo, dá se jít dál, jo dá, tak to bude ono, ano, ano, a jsme v trhlině, tak. Tady je velká trhlina, tam jak vidíte ty žebříky provazové, o těch si taky něco povíme, tak tam jsem se prokopal na začátku hry ještě zhora, tam si pak můžeme vylézt, takže takovouhle trhlinu ještě pořádně nevytěženou, všude spousta věcí, ale tady jsem různě ze zdí už pozbíral takové ty lávy, na které jsem dosáhl. A začal jsem tuto taky různě čistit. Tady už je to prozkoumané a vyčištěné, pokud možno. A tak dále. Tady jsem, myslím, taky nějak někde byl, že jsem tu dělal. Jo, tady jsem si udělal schody dolů, abych se dostal tady k této římse. Kde je? Jo, za mnou někde. Doufám, že mě nesestřelí, že tu nebude někde. Není. Žebřík. Rope ladders. Open block. Zmíním. Vyrobíte si je. To jsou, jo, to je použití, co s nich, rope ladder cover, cože, z toho dodat cover, jo, zajímavé. Tak to byl špatný knoflík, tenhle jsem chtěl tyčky a stringy zase a máte 8 těch žebříků. Uděláte si jich X, pak přijete ke stěně a položíte ho a on se vlastně rozbalí dolů, kam až dosáhne a bere vám z toho inventáře tolik těch dílů, kolik vlastně je potřeba. Funguje tak, že je lezitelný jenom z té strany, jak byl umístěn. Teď takhle z téhle strany je průchozí, protože já jsem ho umístil takto, z téhle strany, tudíž jenom z téhle strany se na něho dá nastoupit.
Jo, z té druhé strany je průchozí skrz. Hodí se právě na slézání do nějakých hlubších míst. Tady si můžu vylézt pro ukázku, tedy tady to vede nahoru. Tady jsem se původně úplně na začátku, když jsem v podstatě měl jenom nějaký ten první kamenný krumpáč, tak jsem šel kopat dolů do podzemí nějaké suroviny, což je tady. Tady je ten zase špička toho poloostrova, stromy, které jsem tu vysadil. Takže tady se to propojilo potom skrz ten opuštěný důl. Jo, tady když tak se dá právě projít ke mně, zase tady to vede. A tady jsou ty schody, po kterých jsme šli dolů. Tam dole je ta pec, potom Tinkers Konstruktová, ta hlavní místnost. Nepředpokládám, že byste se tu jako zorientovali, že se to zapamatujete jenom tak principiálně. Takže jdeme dále. Zpátky do Trhliny. Co ještě v Trhlině? V Trhlině asi vlastně už celkem nic. Že tu je ten žebřík, která dá se slézt až dolů. Tam jsem si udělal branch mine a vysekal jsem první větev teprv a už tam byly diamanty, dokonce tam byly dense diamant ore. Tady bych se, jo, vlastně nevezmu si, protože už mám plné ty, tu nádrž, takže nevezmu si lávu, ale tam bych na ní dosáhl a jsou tu, vidím, věci. Tady jsem původně slízal, jo, ručně někde dolů, tak. Takže to je teďka v podstatě novinky, které se udály. A tady bych se někde měl umět vrátit zpátky. Tady je to celé zase propojené. Jo, a jsem u pavouku zpět. Tak kdybych šel na opačnou stranu. Jo, dobrý, nic. Tak, jo, ale ještě jsem minul. Ještě je tu někde zombie spawner, jsem našel. Teďka ho asi teda nebudu hledat, ale je tu někde po ruce poměrně blízko. Takže už mám teďka tři spawnery, dva pavoučí, jeden zombie. Pořád kostlivci nejsou, kostlivci by se hodili kvůli kostem na bone meal, protože konvička je tu složitá, ale budíš. Tak, takže co dnes, co je v plánu? Výborně, mobil, SMS-ka. V nejbližším plánu, já to můžu hned, ať už to vyrábí, je vyrobit si. Díval jsem se, jaké způsoby jsou tu. Jo, ještě jsem se chtěl podívat, jestli se dá Spider Eye sušit. Dá se. Že bych z těch pavouků měl jídlo. Vlastně, když já ho mám u sebe, proč to neskusím rovnou? Prostě ho tam pověsím. Pověsit určitě půjde, protože tam se dá zavěsit cokoliv, ale nechám ho tu viset, uvidíme, jestli se změní v něco. Myslím si, že ne. Tak, že jsem, jo, zkoumal jsem energii, jak je to tu s energií. A vymyslel jsem teda, že nejrozumnější bude asi survivalist generator vyrobit, který je trošku stížený oproti standardnímu modelu, ale nic extra. Píst, dvě furnace, iron gear, jasně. Takže si vyrobím survival generátor. Takže mám generátor. Musel jsem si odlít ocelové kolečka, musel jsem si zkomprimovat cobblestone. Ještě jedna furnace mi zbyla, takže si ji dám tady. Abych tu měl dvě furnace teďka, můžu paralelně furnejsit a generátor si dám, nevím vůbec kam, takže ho dáme třeba sem, dáme mu uhlí a necháme mu 13 minut, ať si vyrábí 80 000 RF. Tady ty generátory ve spojení s Vailou a Vaila plugins a nevím, co přesně které mody to dělají, ale funguje to hezky, že když jsem uvnitř v tom generátoru, v jeho GUI, tak můžu najet na nějaký blok, který se dá spálit, například styk, a dole úplně je, vygeneruje 5000 RF rychlostí 5 RF za tyk. 5 RF za tyk je tady taky napsáno, že generuje, ale dozvíme se, že celkem vlastně vygeneruje z té jedné tyčky 5000 RF. Když se podíváme na Block of Coal, tak z něho vyrobí 800 000 RF. Z normálního uhlí vyrobí 80 000, takže opět funguje tady ten efekt, že je výhodné pálit vlastně blok, protože z něho získáte desetinásobek místo devítinásobku, přestože je z devíti uhlí jenom. Ale těch 800 000 tam nevejde, protože on tu má kapacitu 100 000, takže to se dá jedině, když máte dostatek nějakých baterek k tomu. Což mě přivádí k tomu, že bych si vyrobil i baterku, protože ku podivu klasické energy celky zůstaly. Není tu žádný extra
extra problém, pokud vím. Bude to chtít olovo, to je obyčejný glas a block of redstone. A dokonce teda potom, když se pokračuje dál, hardnet, tak je to opravdu jenom ta klasická obložená invarem. Invar by se taky asi dal, myslím, vyrobit. Dá se vyrobit tady v Tinkers. Železo plus nikl. Nevím, co je nikl, to je nějaký, ale na to přijdu, to bude nějaký ferous, myslím si, že jo. Takže by šlo i na Invar se dostat a pak by to šlo kam? Redstone Energy, Electrum, jo. A Electrum je zlato a stříbro, tak to je dokonce asi Electrum je jednodušší než ten Invar, protože ten ferous bude možná větší problém. Dobré, dá se to vyrobit i jinak, než nedá, musí se upgradenout ta. Dobré, takže já si vyrobím teďka tu celku, získám 400 tisíc, takže dohromady budu mít 500 tisíc, půl milionu kapacitu ve spolupráci s těmi 100 tisíc, které se vejdou do toho, jo, víte do čeho, do toho Survival Generatoru. Takže potřebuju block of redstone, takže to si všechno zase ukraftím. Zatímco se mi tu taví zlato, stříbro na elektrum a led a čekám, jestli se mi to s něčím smíchá, než tam dám toho víc, tak další postup bude dostat se zatím takové nejbližší úzká místa, přes která musím projít, protože většina receptů leží za nimi, využívají ty věci z nich, je jednak steel, čili ocel vyrobit, za druhé dostat se do nedru. S tím souvisí i ta ocel, protože z oceli se dá vyrobit v Tinker's Construct krumpáč, který těží obsidian, mining level kobalt dokonce, což je ještě ořád dál, myslím si. A taky je třeba steel na flint and steel. Teď si vzpomínám, že chci poděkovat speciálně Markovi Hricovi za jeho rady. Jednak na streamu poradil docela dobrou fintu z poloviční furnejskou, že když se podíváte na tu poloviční slab, tak ta se dá udělat z obyčejného cobblestone, ne z toho komprimovaného. Takže úplně na začátku hry, pokud potřebujete rychle pálit věci, tak to je finta. Akorát předpokládám, že se nedá se použít v žádných v podstatě dalších receptech, tam, kde by se dala použít normální furnejsa. Takže opravdu jenom na pálení, ale za to velmi rychle. A pak mi taky poradil udělat si, jak se to jmenuje, fire charge, asi. Tohle to je fire charge, jo. Dá se udělat z gunpowderu a koulu a blaze powderu, se dá udělat tohleto, čímž se dá zapálit portál vlastně, takže se vyhnete tomu, že potřebujete ten steel na křesadlo. Samozřejmě dá se zapálit i tím, že položíte lávu poblíž a dáte tam dřevo a další, což ještě jsem ho neviděl, ale myslím si, že bude veselé video, které právě před chvílí snad zveřejnil, nevím, typuju, že Spike, kde zapalovali portál právě tady tím způsobem, tak jsem zvědav, podívám se na něj. A jenomže je tu blaze powder, který zase teoreticky by se muselo do nedru, jenomže blaze powder se dá získat ze cinder pearl, které jsem už obdivoval na poušti, takže jsou tu někde, pokud je už někdo nezbalil. Takže to by bylo řešení, jak se vyhnout nutnosti dělat ten steel. Podívám se do pece, roztaveno jest, lead zůstal a co na to elektrum, paráda. Takže funguje to, elektrumuje, nespojí se to s ničím škaredým, takže já si udělám elektrum, ještě určitě bude potřeba, takže dáme ještě třeba 2 stříbra a 2 zlata, ať je toho elektrumu víc, protože on je potřeba, aha, já už jsem si to dal pryč, co jsem to vyráběl, jo, tu celku, protože je potřeba tady na tu věc, tady je jeden ingot a to je všechno, aha, tak mi stačí jeden, dobře, takže si vypustíme nějaké ingoty, které budu potřebovat, taky je tam měď, to taky asi ještě nemám, takže elektrum vypustíme, mám tu měď jako takovou, bronz tu mám, co, a čeká tu, jo, kopr tu je taky, 16 ingotů, paráda. Takže to máme elektrum bych celý vytáhl, tak ještě 3 ingoty, mezi tím tam vzniknou další z toho roztopení, bez tak. Připojil jsem si tady ještě bednu vedle, protože jsem se ve videu
dozvěděl, že už opravili tu chybu, že právě neumí automaticky kraftit takovým tím otazníkovým způsobem. Vždycky, když byla bedna vedle, tak crafting station sice do ní vidí, ale když dáte jo, tu fintu, že chcete otazník, tak neuměl vzít věci odsud, ale už to umí. Takže už teď je to výhodné tady si teda nechat věci, s kterými se často kraftí. Co mi tam ještě chybělo? Jo, sklo budu potřebovat. Sklo možná mám skladem, případně mám písek. Takže máme frame a máme Leadstone Energy Cell 400 000 kapacita. Takže tu si hned položím zde. Bude se nabíjet hned, nebude. Musím ji nastavit vstupy takhle. Jo, už to jede, vždycky nevím, modrá je teda vstup, pokusím se to zapamatovat. Takže tím pádem jsem získal kapacitu 500 tisíc, já mám už 80 tisíc z toho jednoho, takže ještě můžu nějakých, řekněme, 420 tisíc, takže ještě 5 aspoň a budu mít těch 400, takže 5 uhlí tady můžu strčit. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A to by mi mělo vejít. Bude to ještě trvat dlouho. Tak pak budu mít celku nabitou. Tohle to se zatím neusušilo, takže myslím si, že nic. Tak, mám celku. Vyrábím energii, ještě ani nevím moc proč. Zatím pro ní nemám konkrétní použití, ale určitě se bude hodit později. A protože to vyrábí pomalu, rychlostí 5 RF za tik, tak ten Survivalist Generator se většinou používá v tom režimu, že vlastně si to naspoříte do nějakého co největšího jo, kapacity, do nějaké baterky a pak to použijete s větším výkonem naraz. Mimochodem, teda Ender IO kapacitory jsou masakr, takže ten basicový je takovýto, což se dá, ale musíte si udělat ty základní kondíky a ty vyžadují chipsety a chipsety se musí dělat laserama. Jak jsem říkal, ty úzké místa, to je třetí úzké místo, o kterém vím. Spousta věcí tu má ty čipy v sobě, tudíž lasery z Buildcraftu jsou dalším místem, které budou všichni určitě vyrábět si lasery, protože narazí na to, že je potřeba na ty čipy. Takže to bychom měli a steel. Steel asi je víc možností, nevím, ale ty dvě hlavní taková možnost, která se rysuje, je Blast Furnace. Blast Furnace přináší jak Railcraft, tak Immersive Engineering. S tím, že Immersive Engineering jí má o jednu řadu menší, je to multiblok. U Railcraftu, jak vidíte, je to multiblok 3x4x3, kdežto tady je to od Immersive Engineering a ten dělá 3x3x3, takže spotřebuje se těch kostek míň. To jsou cihly, ze kterých se staví ten multiblok. Vznikne pec, která umí vyrábět z uhlí většinou, nebo teda z charcoalu, musí to být, nemůže to být normální uhlí, ale charcoal a železo a převede vám ho na ocel. Když se podíváme na ten Railcraftový recept, tak ty cihly se vyrábí, jsou v zásadě tři možnosti. A liší se tím, co je uprostřed. Jo, vždycky je tam teda písek, briky, ale buď lepidlo, které se vyrábí tak, že rozpustíte koně v Tinker's Construct peci, nebo enderperla, nebo TNTčko. A když se podíváme na ty kostky z Immersive Engineering, tak je to opět to samé, akorát místo cihel je tu hardened clay, ale zase buď lepidlo, nebo enderperla, nebo TNTčko. Takže to vyjde v zásadě velmi podobné recepty. A úzkým místem je teda buď to TNT nebo tak dále. Z jednoho se vyrobí 4, jak se dívám. Takže já jich potřebuji 27 těch kostek, 3x3x3, neboli 3x9 je 27. Z toho mi vychází 27 děleno 4 je nějakých kolik 5, 6, 7x, co? 7x4 je 28, jo, takže 7 takovýchto sád. Takže buď 7 enderpearl, 7 TNTček, 7 těch lepidel nebo kombinace. A jak jsem se díval, tak enderperla žádná. Jeden gunpowder, takže ani jedno TNTčko. Předpokládám, že nemám ty perly někde jinde náhodou. Ne, nemám. Takže to vidím tak, že půjdu cestou opravdu rozpouštění koní. Aha.
Co tu mám? Máme tu led, tak začneme odlívat, stejně budu potřebovat ingoty. Takže půjdu pro koně. A koně, buď vodítko, nebo lépe, dá se tu rozumně vyrobit golden lasso. Což je věc, kterou se dá mob nabrat a odnést a zase pustit. Ovšem, enderperla, aha, se dívám, Eye of Ender, tudíž ještě Blaze Powder. Takže musím jít na lov Endermanu a musím si najít ty kitky. Jo, co z nich je ten. Kitky rostou na poušti se dobře Endermani loví. Ale asi si předtím udělám aspoň železné brnění. Ještě bych se podíval na Tinkers, jestli upravili Tinkersové brnění, protože to mám celkem rád. Tam jsou věci jako skákání přes dvě kostky a chození přes jednu kostku a zpomalování pádu a tak dále. Takže to je docela dobré brnění a většinou si vystačí víceméně s kůží a nějakýma drobnostma, takže teď záleží, jak moc jim ublížili tady v té hard verzi, kde je někde na konci, nebo už jezdím dokola, to neukazuje kolik z kolika. Tady budou, nebo tu nejsou vůbec. To jsou Travelers věci, takže zkusíme. Aha, ne, mám překlep, pozor. Jsou tu. Jo, pohoda, zůstalo, jak se zdá. Čelenka, vestička, křidýlka a enderperla a botičky. No tak cool. Případně ještě ruka na kopání pomáhá a opasek na přepínání. Jo, to všechno chci. To se dá. A jak jsem na tom s kožma? S kožama. S kůžema. 7 kůží, málo. Takže bych si založil i chov krav asi při té příležitosti, což když budu mít to Golden Lasso, tak půjde. Takže v nejbližší plány. Jo a taky další věc, co se bude dít, je dostal jsem od Tuláka dárkem semínka, které mají parametry 10, 10, 10, což znamená, že rostou super rychle a skvěle a vůbec. Tady mám další, takže ještě si budu dělat políčko, protože jídlo. Tady máme už 100 000 RF nastřádáno. Takže to budou věci, které budou dělat asi už mimo kameru. To znamená vyrobit si políčko s obilím, případně mám mrkev ideálně, protože mrkev se hodí na rozmnožování, mám jako semínka, ale myslím, že to jde použít, ne? Vznikne normální mrkev, ze které udělám zlatou mrkev a pomocí ní můžu množit koně. Takže si seženu koně, seženu si krávy, zasadím si jídlo. A vyrobím si asi, nebo budeme vyrábět společně. A už to kraftění, asi bych vás tím moc netrápil. Já myslím, že recept si umí v nejí, když tak sám najít, každý sám, takže nemusí sledovat mě, jak tady něco kraftím extra. Budu se to snažit stříhat, aby tam byly jenom ty prostě pokroky samotné. Takže myslím, že pro dnešek by to mohlo být vše. Teď jsem utekl pryč z toho zvuku toho generátoru. Myslím si, že to by mohlo být vše asi pro dnešek, takže takhle jsme pokročili kousek. A příště bych teda už se přihlásil s tím, že tady ty věci budu mít asi vyrobené a budu stavět tu furnace, ten blast furnace na výrobu oceli. Čímž si pak vyrobíme křesadlo, natěžím si obsidián a půjdeme do Netheru, kde mě něco zabije, protože zdejší Nether, který je s modem Natura nebo Natura, ten nemám rád. Tam je pak spousta zabíjecích věcí navíc. Takže se mějte.